hodnotím vaše fotky. Tak jo, tahle série má na TikToku u vás velký úspěch a posíláte mi hrozně moc fotek, které já nestíhám ani dávat do videí. Do krátkých 30 sekundových až minutových videí. To se tam prostě nevleze. A já jsem se rozhodl, že z toho udělám sérii na mém YouTube kanále. Takže pokud se video bude líbit, budu moc rád, pokud budete odebírat tenhle kanál se zvonečkem pro další obsah. Díky moc a jdem na to. První fotku, kterou tady dám, tak je od uživatele IZS_foto a je to vlastně záchranný vrtulník od záchranné služby. Líbí se mi krásně ten záběr těch vrtulníků vlastně, jak si zachytil. Nemám s tím problém. Schválně mi napiš do komentářů, čím jsi to fotil, jestli foťákem anebo telefonem. Kdybych to měl hodnotit bodově, tak je to 6,5 bodů z 10. Jako další tady máme fotku od uživatele D1 a Betix. Je to motorka. Hele, co si budem, je to obyčejná fotka s motorkou, nijak není upravená, prostě si zastavil, položil si motorku o strom, vyblejsknul si a poslal si to do komentářů. Tak, ale jo, jako chápu asi tvoji myšlenku, ale snaž se, kámo, snaž se. Další fotka, a tahle mě docela zaujala, je tank. Musím říct, že asi ta nejlepší fotka vlastně v tomhletom videu. Protože se mi krásně líbí, jak si zachytil z dola tyhle kola, jo, rozmazal si krásně to pozadí, upravil si to do tmavého stylu, dobrý záběr, dobrá kompozice a za mě 8 bodů z 10 určitě tohle bude mít. Jako další fotka je tady k západ slunce nad horama. Top. Líbí se mi to. Ale tady ta fotka náhodou je hezká. Líbí se mi ten horizont, ty hory, to slunce. A strašně se mi líbí, pokud je to originální fotografie, pokud to nějak neupravil nebo něco, tak se ti to povedlo, jdou tady vidět ty lesy, ty stromy, možná moc oranžová. Nebo pokud je to originál, tak v pohodě, v klidu. 8 bodů z 10. Za poslední fotografie zkus mě prosím. Kamo, ten moment je fakt pěkný. Krásný záběr. Jako tady asi není co vytknout. 10 z 10 ta fotografie bude mít. Za mě to není vůbec špatná fotka. Jako ten potenciál tam je. Pokud tě baví motorky, auta, tak určitě v takových podobných fotografiích pokračuj. Tak jo, a tohle by bylo všechno pro tohle video. Doufám, že se tohle video líbilo, pokud ano, tak budu moc rád za váš odběr a zvoneček na tomhle kanále a my se uvidíme u dalšího podobného videa a nebo vlogu. Mějte se a ahoj.